Dnešní den jsme se rozhodli pro Levadu Caldeiro Verde, která má celkem asi 5,5 hodiny chůze. Tak a jsme na cestě. Je občas tady trochu s oknem. Po Madejře šlapeme už 6. den a dnes to ty nejlehčí treky. Takže samozřejmě už nám dělá potíže chůze do schodu a se schodu. V nohách máme dosti, tak uvidíme, jak to dneska zvládneme. Dneska to není taky žádná legrace. A máme zde první krásné vodopády. A už to zase začíná, chůze do schodů. Jako každá Levada, i tahle na Madejře je notně navštěvovaná turisty. Takže těžko se vám stane, že byste tady šli sami. Celou procházku máte kolem sebe krásnou svěží zeleň, což nás opravdu nabíjí, když zase naopak ty nohy dostávají zabrat. Tak jsme u vodopádu. A je moc hezký. Zase vyvrátil strom a zlikvidoval i plotek. Asi zde byl sesuv půdy. Sem tam dostaneme i spršku. Tak s baterkou je to lepší. A je úzké, pozor na hlavu. To máme ještě 4,2 km. A čeká nás tady další tunel. Tady mu kape ze stropu. Tak půjdem po tady tomhle. Tady nám skončil zábradlí. No, je to dlouhý tunel. A jsme z toho zdárně venku. A čeká nás třetí tunel. Tenhle byl dosti úzký. A tady nás čeká sprška. Je to tady lepší než v tunelu. A další tunel. Tenhle byl krátkej. A čeká nás tam další sprcha.
Tato levada je nádherná, ale je hrozně vlhká. Všude to máme jako sprchování. Neustále vám kape voda na hlavu a máme mokré oblečení. Tamhle budeme přecházet. No, sešli se tady na pikniku všichni turisté. Ale my se jdeme podívat až tam k tomu vodopádu. Je to jeden z úžasných vodopádů Madeiry. Krasavec. Tak, to bylo Caldei Real Verde. A jdeme do Inferna. A začínají se nám taky tady otevírat nádherné pohledy. A pokračujeme dál levádou směrem na Inferno. A tohle je pravděpodobně ten, ke kterému jdem. Že by se nám počasí na chvíli umoudřilo. Takže ještě nám to do cíle zbývá necelý kilometr a nazpátek to je 7,8 plus kilometr. Takže skoro 9 kilometrů. A zase zde máme příkré stoupání. Yes. Okay. No a čeká nás tady taková sprcha. Tenhle trek mě připadá trochu jako fárání v dolech. Máme tady takové hezké okro. A už je slyšet mohutné burácení vodopádu. Na místě. A voda se tu řítí ze všech stran. Určitě tato soutěska stojí za návštěvu. Tak, ještě několik fotek a můžeme jít na zpět.
do sprchy míří další obětí. Už to chce jenom šampón. Tato dnešní levada, ačkoliv to tak z prvopočátku nevypadá, vás provede opravdu krásnými tunely a přírodou. Takže kdo má rád fárání a dobrodružství, tak tuto levádu vřele doporučuji. Ta to schytala. A pomalučku se blížíme k parkovišti. Takže tenhle trek máme za sebou a bezmála pár set metrů, je to 20 km v nohách. Dneska máme cestu podél pobřeží Boca do Risco. Tak jako každý den, i dnes nás Madeira něčím překvapila. Nádherné útesy. A tohle je nákladní lanovka. Tahle lanovka asi nevozí turisty. Neustále utíkáme před počasím. Vnitrozemí prší a tady na téhle severní straně se to zatím drží v pořádku, to počasí, když sluníčko nesvítí, ale tady nádherně. Tato pobřežní cesta mezi městem Machico a vesnicí Porto da Cruz byla po staletí její nejkratší spojnicí. Takzvaní Borrachairos dříve dávali mladé víno do měchů z kozí kůže a nosili ho pěšky přes Boca do Risco, takzvanou nebezpečnou průrvu. Cesta po útesech vysoko nad burácejícími vlnami nestratila dodnes nic na své divokosti. A budeme pokračovat dál cestou, která je zasekaná do skály. Cesta je zajištěna lany. Jako na všech cestách na Madeiře i tadle je nádherně voňavá. Dneska tady voní eukalypty a před chvilkou jsem cítil kopra. Madeira to je ráj fotografů. Kdo má rád přírodu a kdo fotí, tak je to úžasné místo. Zasekaná doska. Ale exponovaná místa nejsou zajištěna žádným lanem. Jako každá trasa, tak i tahle na Madeiře je navštěvovaná turisty. Tato túra patří, nebo je zařazená mezi černé, to znamená s největší obtížností. Ale ono to není tak kvůli obtížnosti, jako kvůli nebezpečným úsekům. A další sprška. Sprchování na Madeiře na cestě je asi
povinné, tady tomu nikdy neuniknete. Dosáhli jsme našeho posledního bodu boka do Ryska. Ale už pokračuje cesta do Machico, ale tam ji nejdeme a budeme se vracet zpět k autu. Tak ještě nás čeká cesta zpět k autu, asi 2 hodiny. Madeira nás mile překvapila. Trasy nádherné. Příroda nádherná a velice se nám zde líbilo. Toto je pravděpodobně náš poslední den na trecích, protože od zítřka má být po celé Madeře špatný počasí, tak to si projedeme asi autem a pozítří odlétáme na další treky na Azorské ostrovy. Tak už jenom pár fotek na rozloučenou.